Vzpomeňte si na ten pocit. Nedělní podvečer někdy v polovině 70. let. Venku se stmívá, v obýváku svítí jediná obrazovka a celá rodina sedí u ní. A na té obrazovce je tvář. Tvář, kterou znáte líp než tváře některých sousedů. Smáli jste se jí, fandili, chodili na ní do kina, zpívali její písničky. Byla u vás doma každý týden. A pak jednoho dne jste si uvědomili, že jste ji dlouho neviděli. Nikdo to neoznámil. Žádná tisková zpráva, žádné velké rozloučení. Ta tvář prostě přestala být v titulcích. Ten hlas zmizel z rádia. A vy ani nevíte, kdy přesně se to stalo. Jenže jednou tam byl a pak přestal být. Tohle video hledá odpověď na otázku, kterou si tiše kladly celé generace diváků. Kde vlastně skončili ti, které jsme tolik milovali? Co dělala slavná herečka, když ji přestali obsazovat? Kam se poděl komik, na kterého chodila celá republika? Připravil jsem 10 jmen. 10 tváří, které kdysi patřily k tomu nejlepšímu, co tahle země ve filmu a na jevišti měla. A 10 příběhů o tom, co přišlo poté, co obrazovka zasla. Odpovědi nejsou skandální. Jsou tiší. A tím možná smutnější. A jedno jméno si nechám nakonec, kterému kdysi patřil celý český film. Říkali mu král. Milovali ho miliony lidí, vyprodával divadlo i kina a v jednom jediném roce se stal z nejslavnějšího herce země takřka vyvržencem. Kdo to byl a jak skončil, k tomu se dostaneme úplně nakonec. Slibuju, že to stojí za to. Jestli máte rádi tyhle tváře a hlasy, osobnosti, které miloval celý národ a na které se dnes pomalu zapomíná, nechte tu odběr. Vychází tu každý týden jeden takový příběh. A teď začneme. Od konce. Od 10. místa. Na 10. místě stojí muž, kterému kolegové říkali mistr sarkasmu. Jiří Císler. Možná vám to jméno hned nenaskočí, ale jeho tvář ano. Byl to ten řezník Čermáček z filmu Jak svět přichází o básníky. Porybný ze Zlatých úhořů. Král Jan z pohádky Za humny je drak. Herec a bavič v jedné osobě, člověk, který sázel jednu hlášku za druhou a uměl rozesmát celý štáb dřív, než kamera vůbec naběhla. A kde se objevil, bylo veselo. A právě proto bylo to, co přišlo, tak kruté. Tenhle muž, který žil ze slov a z humoru, začal pomalu přicházet o slova. Přišla Alzheimerova choroba. Od svých 72 let prakticky nepromluvil. Bavič, jehož hlas znali celé sály, najednou jen mlčky sedával doma u okna a díval se ven. Sníh zůstal kdesi na starých filmových páskách, ale člověk, který ho rozdával, se do sebe zavřel a sticho. Zemřel v 76 letech. A udělal ještě jednu poslední věc, která o něm řekne víc než celý nekrolog. Parté oznámení o vlastní smrti si prý napsal sám. Stálo v něm, že byl milovníkem života a radosti, člověkem lidmi zbožňovaným i nenáviděným, obdivovaným i zapomínaným, ale vždycky svým. Tak se rozloučil muž, který nás bavil. S úsměvem a po svém. A přitom mu na konci nezůstala ani ta slova. Na 9. místě je tvář, která zmizela úplně jinak. Ne nemocí, ne zapomněním. Ta tvář zmizela na vrcholu slávy, dobrovolně a národ dodnes pořádně neví kam. Jmenoval se Antonín Novotný. V 30. letech patřil k nejjezdším mužům českého filmu, k milovníkům stříbrného plátna, na které chodily ženy do kina jen kvůli jednomu pohledu. Hrál ve Fričových komediích, ve filmu Škola, Základ života a naposledy v notoricky známém hotelu Modrá hvězda po boku Adiny Mandlové. A pak v roce 1942 prostě skončil. Žádný skandál, žádná nemoc. Na vrcholu, kdy mu nabízeli jednu hlavní roli za druhou, herec Antonín Novotný odešel od kamery a už se nevrátil. Pro diváky se po něm slehla zem. Tvář, kterou znalo celé Československo, jednoho dne zmizela z plakátů a nikdo nevěděl proč. A tady je ta zvláštní pointa. On se nestratil. Jen si vybral jiný život. Vrátil se ke své skutečné vášni, k chemii. Stal se vědcem, odborníkem na ochranu povrchu materiálů. A tady to bere dech. Technologie, na které pracoval, se podle dochovaných údajů používaly v amerických raketoplánech.
kterého jsme oplakávali jako ztracenou filmovou hvězdu, dál tiše pracoval, dožil se 92 let a zemřel v cizině. Pro nás zmizel z plátna. Ve skutečnosti jen odešel tam, kam jsme za ním nedohlédli. A ne každé zmizení, jak uvidíme, je tragédie. U těch dalších už ale bude. Na 8. místě je žena, které se kdysi přezdívalo komik v sukních. Věra Ferbasová. Ve 30. a 40. letech patřila k nejmilovanějším komediálním herečkám, hvězda s temperamentem, kterou diváci zbožňovali v rozpustilých dívčích rolích. Naskočila do herectví skoro náhodou, když jednou zaskočila v divadle za nemocnou kolegyni a od té chvíle zářila. 3 muže ve sněhu, mravnost nade vše, falešná kočička. Plné sály, smích, mladá tvář, na kterou se chodilo. Jenže sláva té doby pohasla a generace, která ji milovala, stárla s ní. Mladší diváci už ji neznali. A z desítek jejich raných rolí z těch let, kdy plnila kina, zůstalo v paměti národa jen málo. Většina lidí si ji nakonec pamatuje z jediné pozdní role, z všetečné tetičky v komedii Jáchyme, Hoď ho do stroje. Z hvězdy, která kdysi rozesmávala celé sály, se stala milá vedlejší tvář v cizím příběhu. Zemřela v 62 letech. Brzy, dřív než řada jejich kolegů. A spolu s ní se z paměti vytratila celá jedna epocha smíchu, ty rané filmy, na které se kdysi stály fronty před pokladnou. Patřila k těm, na koho se vzpomíná napůl. Tvář známá, jméno už mlhavé. A to je možná ten nejtěžší způsob, jak zmizet. 7. místo patří muži, jehož osud je z celé desítky asi nejtěžší vyprávět. Čeněk Šlégo. Elegantní pán s nezaměnitelným hlasem a nezaměnitelnou dikcí, věčný šlechtic, ředitel, velkoprůmyslník. Hrál ve skoro 90 filmech, byl i režisérem a scenáristou. Vy ho znáte, i když si možná nevybavíte jméno. Byl to ten elegant s kapesníčkem v Kristiánovi. Parťák Vlasty Buriana v komediích jako To neznáte Hadimšku nebo U pokladny stál. Patřil k tvářím, bez kterých by ty filmy nebyly tím, čím jsou. A pak přišel konec války a s ním soud. Šínku Šléglovi byl jako jedinému českému herci po válce udělen doživotní zákaz jakékoliv práce ve filmu i v divadle. Obvinili ho z toho nejhoršího. A pravda, jak to u podobných příběhů bývá, byla mnohem složitější, než připouštěl rozsudek, ale to už nikoho nezajímalo. Kariéra skončila ze dne na den. Z noblesního elegána se stal člověk, který nosil uhlí, dělal v uhelných skladech a po pražských hospodách prodával vlastnoručně malované obrázky, aby měl na živobytí. A osamělost se kupila. Manželka onemocněla a zemřela. A s vnučkou odešli do ciziny. A muž, kterému kdysi patřil filmový svět, zůstal v roce 1970 úplně sám. Bez práce, bez peněz, bez přátel, takřka bez jediné zprávy. Zemřel v 70 letech zapomenutý. Jeho filmy běží v televizi dodnes. Jeho jméno z titulků té doby ale málo kdo vysloví. A málo kdo ví, jak strašně tichý byl jeho konec. Na 6. místě je tvář, kterou znal opravdu každý. Jaroslav Moučka. Před kamerou stvárnil přes 100 rolí, někdo říká, že skoro 150. Vy jste ho viděli pokaždé, když jste pustili televizi. Nemocnice na kraji města, chalupáři, F.L. věk. A hlavně ten zapomenutý čert Trepifajksele z Dalska Bát, jehož si zahrál po boku Vlasty Chramostové a kterého milovali děti i dospělí. Byl to herec prostých, zemitých, poctivých chlapů. Tvář, která k českému večeru u televize prostě patřila. A pak ho ze scény odvedlo to nejtižší. V druhé polovině 90. let se před kamerou objevil naposledy, ve filmu Z pekla štěstí a víc už nepřišlo. Přišla Alzheimerova choroba a k tomu vážná nemoc. Který odehrál 150 rolí, začal zapomínat, že je vůbec hrál. Sám o sobě jednou řekl, že už je dávno někdo jiný a žádosti o rozhovory s tím tiše odmítal. Poslední roky strávil v pečovatelském domě, daleko od světel, na která byl kdysi zvyklý. A přece, na rozdíl od mnoha jiných z této desítky, nezůstal sám. Měl po boku ženu, se kterou prožil přes 60 let, syna, vnoučata. Manželka si ho i z pečovatelského domu brávala každý týden na pár dní domů. Zemřel o Vánocích ve věku 86 let v kruhu rodiny, která ho milovala. V obrazovky zmizel tiše a beze slov. Ze srdcí těch nejbližších ne.
A v tom je rozdíl, který si na konci ještě připomeneme. 5. místo patří ženě s melancholickýma očima a jedním z nejkrásnějších hlasů své doby. Anna Vítová. Vyrostla v umělecké rodině a ke slávě ji přivedli sami Voskovec s Werichem, kteří jí v Osvobozeném divadle vymysleli i to jméno, pod kterým ji znal celý národ. Byla herečka i zpěvačka. A jednu její píseň znáte i vy, i kdybyste o ní nikdy neslyšeli. Život je jen náhoda. Tu zpívala už ve 30. letech a zlidověla tak, že ji broukala celá republika. Jejím vrcholem byl film Noční motýl z roku 1941. Kabaretní zpěvačka v milostném příběhu, role tak silná, že film běžel i v zahraničí. V tu chvíli stála na samém vrcholu. A pak přišel konec války a s ním nový, znárodněný filmový svět, ve kterém pro něj najednou nebylo místo. Nabídky přestaly chodit. Hvězda, na kterou se chodilo do kina, se ocitla stranou. A tak se stáhla. Většinu času pak trávila v malé chatě u Berouna, daleko od Prahy a od reflektorů. Živila se překlady, byla vzdělaná, uměla několik jazyků a tak tiše pracovala u psacího stolu. Naposledy ji diváci viděli v roce 1986, jak v jednom pořadu pro pamětníky zpívá právě tu svou starou píseň o tom, že život je jen náhoda. Mu přitom nešel mráz po zádech, ten ji neznal. O rok později zemřela ve věku 73 let. Našla ji až sousedka, která jí nesla nákup. Tvář, kterou kdysi milovalo celé Československo, dohasla v tichu, o kterém skoro nikdo nevěděl. 4. místo patří herečce, o které se říkalo, že byla z velkých prvorepublikových hvězd ta nejvzdělanější. Nataša Golová. Mluvila plynně 4 jazyky, pocházela z významné rodiny a na plátně se z ní stalo to nejrozpustilejší děvče českého filmu. Vytvořila pověstnou dvojici s Oldřichem Novým. Kristián. Latropí hlouposti. Hotel Modrá hvězda. To byly filmy, na které chodil celý národ a které dodnes dokážou potěšit i diváka, který se prvorepublikové komedii jinak vyhýbá. Její křehký úsměv znal každý. Pak ale přišla válka a po ní účet, který nezaplatila ona sama. Na sklonku války se dobrovolně přihlásila jako ošetřovatelka do internačního tábora v Terezíně, kde vypukla epidemie skvrnitého tyfu. Nakazila se, půl roku bojovala o život a kvůli té nemoci už nikdy nemohla mít děti. Obětovala se pro druhé a přesto se po válce ocitla stranou. V novém filmovém světě pro ní bylo místa čím dál míň. Poslední roky života pak prožila v domově důchodců v pražské Krči. Bývalí kolegové za ní prý do domova neradi chodili a ona se cítila osamělá. A která kdysi vyprodávala promítací sály, dožívala v prostředí, kterému se celý život snažila vyhnout. O své slávě mluvila nerada. Zemřela ve spánku ve věku 76 let, téměř zapomenutá. Její filmy běží dodnes. Ten křehký úsměv divákům zůstal. Jen ona sama u toho už dávno nebyla. 3. místo patří jedné z nejslavnějších krásek, jaké kdy český film měl. Adina Mandlová. Ní o Nataše Golové a ještě jedné herečce se říkávalo, že tvořili trojici největších hvězd první republiky. Mandlová byla ta nejsůdnější. Tvář, kterou znala celá země z plakátů, z titulních stran časopisů, z plátna. To jí v Kristiánovi patřila ta scéna, na konci které zazní slavná věta. Zavřete oči, odcházím. Tu větu zná i dnes spousta lidí, kteří už netuší, komu vlastně patřila. Hrála v desítkách filmů, byla vrcholem svého řemesla, žena, na kterou se chodilo do kina jako na zázrak. A pak přišel zlom, který tu generaci hereček semlel skoro celou. S koncem války skončila i éra, ve které zářila. A Adina Mandlová udělala to, co řada lidí tehdy. Odešla. Opustila zemi a zbytek dlouhého života strávila v cizině, daleko od plátna, na kterém ji národ miloval. Byla ještě dlouho, dožila se 81 let a zemřela v roce 1991. Ale pro diváky doma zmizela na desítky let. Z hvězdy, jejíž tvář visela na každém kině, se stala vzpomínka, jméno, které mladší generace už skoro neznali. Vrátila se na chvíli do paměti národa až ke konci, prostřednictvím vzpomínek a knih. Tvář, kterou kdysi znal každý, na dlouhá léta zmizela z domova i z obrazovek. Ne ze srdcí těch, kdo ji pamatovali. Ale z očí veřejnosti ano. A teď k 2. místu.
Příběhu, který je z celé desítky možná nejtěžší poslouchat. Zdeněk Dítě. Pán s noblesou s dokonalou výslovností přirozený gentleman, kterého režiséři obsazovali do rolí elegánů, ředitelů a vážených pánů. Vy ho znáte z pohádek i z komedií ze snímku Jako byl jednou jeden král, Adéla ještě nevečeřela nebo Dívka na koštěti. Tichá noblesní tvář, která k českému filmu prostě patřila a ke které člověk cítil důvěru. Jeho životní láskou byla žena, na kterou musel kvůli rodinným poměrům čekat dlouhých 17 let. Když se konečně vzali, prožili spolu šťastná léta. A pak v roce 1989 mu zemřela. A s ní odešlo všechno, co ho drželo nad vodou. Děti spolu neměli. Zdeněk Dítě zůstal sám. Stál se do svého bytu na Smíchově a v podstatě z něj přestal vycházet. Stál se tak důkladně, že o něm kolegové roky neslyšeli. A pak ho dostihla Alzheimerova choroba, kterou u něj dlouho neměl kdo rozpoznat, protože neměl rodinu a o jeho samotě nikdo nevěděl. Končil v léčebně pro dlouhodobě nemocné v Kralupech nad Vltavou. Naposledy se ve společnosti objevil v roce 1993, kdy převzal cenu pro starší umělce. Pak už jen ticho. Zemřel v 81 letech, sám a v zapomnění. A když o pár měsíců později odešel jiný slavný herec, truchlila celá země. U Zdeňka Dítěte se nestalo skoro nic. Žádné národní loučení, žádné titulky. Dnes leží na Vyšehradském hřbitově ve společném hrobě, kde odpočívají herci, kteří neměli nikoho, kdo by se o jejich památku postaral. A jeho filmy přitom žijí dál večer co večer v našich obývácích. A teď to jméno, které jsem si nechal nakonec. První místo, kterému kdysi patřil celý český film. Říkali mu král komiků. Vlasta Burian. S válkami a za protektorátu na jeho filmy chodili miliony diváků.